Středověký palác Tempel v Mladé Boleslavi o posledním říjnovém dnu patřil svátku zvanému Halloween. Tento původně keltský svátek Samhain se slavil v noci z 31. října na 1. listopadu. Kelty byl považován za začátek nového roku. Keltové věřili, že v tu dobu na duše zemřelých přicházejí navštívit vlastně své potomky a ti, kteří tady zůstali, a proto dávali světlo před dveře nebo do okna, aby našli tu cestu. A postupně se ten svátek rozšířil přes Iry do Ameriky a k nám potom se vlastně dostal potom po revoluci v 90. letech. V templu byl připraven program především pro děti. Ty se mohly setkat se strašidelnými bytostmi nebo si vydlabat vlastní halloweenskou dýni. Lidé tady mohli navštívit dílny, které byly zaměřeny právě na Halloween, byly trochu strašidelné, měli jsme tu připraveno i strašidelné podzemí. Dále tady byla připravena i stezka strašidelná, která vedla, začínala u templu, pokračovala přes Krajířovou ulici, přes Karmel a končila ve sboru českých bratří. Takovým symbolem Halloweenu je dýně. Zažili něco děti s dýněmi tady na templu? Ano, měli tady možnost vydlabat dýně na parkánu a dostali k ní svíčku, aby si mohli doma rozsvítit. Pravou halloweenskou atmosféru umocnilo mlhavé podzimní počasí. Přesto byla návštěvnost velká. Poslední říjnový den tak děti i dospělí prokázali, že i v nastupujícím podzimu je venkovní akce lákají a baví. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.